každý z nás v sobě nosí alespoň malou jiskřičku touhy změnit současnost, pomoci léčit, pomáhat. Nevždy se to dá, ale můžeme alespoň poděkovat těm, kteří se za nás rvou o každý život, o každý nádech a výdech, těm, kteří už téměř rok nežijí svoje životy, protože zachraňují životy ostatních. Na Bučovickém náměstí bylo v úterý 16. března namalováno srdce. A proč? Já jsem se svou spolužačkou, taky učitelkou v Brně, měla takový nápad, že všichni to máme těžké v této době, všichni zkuhráme, ale říkali jsme si, že nejhorší to právě mají ti záchranáři, doktoři, sestřičky, sanitáři a my bychom jim chtěli nějak poděkovat, pomoct. Tak jsme vymysleli tady tu malou akci, ale ta se tak rozjela, že kreslí srdíčko nyní i na Zelném rinku, v Rakousku v tuto dobu, na Slovensku, v jiných prostě školách, všichni se přidávají, takže my bychom touhle cestou všem chtěli poděkovat a vlastně jsme vymysleli, jak můžeme jenom my pomoct, a to tím, že si vlastně budeme dávat na sebe pozor velký, aby jsme se nenakazili a nepřidávali vlastně práci tady těm lidem. Moc jim děkujeme. Víme, že mají obrovský fyzický a hlavně psychický napětí celý rok. Děkujeme. Velké srdce namalované křídou jako poděkování složkám integrovaného záchranného systému již tedy zdobí část náměstí Svobody v Bučovicích a plní se kamínky. I vy můžete ke vzniklé iniciativě vložením svého kamínku poděkovat příslušníkům záchranných složek za jejich práci při boji s nemocí COVID-19. Namalujte svůj kamínek, doneste ho a položte k ostatním. Věříme, že každý projev vděku zahřeje a snad nás i trochu spojí. Připojili se Základní škola Brno Merhautova, Základní škola Bučovice 710, Dům dětí a mládeže Kyjov, Základní škola Brno Arménská, Městský dům kultury Sokolov, Základní škola a mateřská škola Jurské, okres Kežmarok, Slovensko, Základní škola Kružlová, okres Svidník, Slovensko, Volksschule Lerchenfeld, Krems an der Donau, Rakousko. Svůj dík můžete vyjádřit do pátku 19. března.